Uprostřed klasických veletržních stánků jsme našli velice stylový bar firem Brill & Care Vibro a především jejich českého zástupce Spectris Praha. Pojďme se zeptat barmanů, čím se vlastně firmy zabývají. Hlavně a převážně měřením vibrací, hluku a monitorováním vibrací na strojích a strojních zařízeních. No vidíte, já jsem si myslel, že se spíš zabýváte občerstvením a cateringem, takže je to všechno trošičku jinak. Co nabízíte na veletrzích v takovémhle krásném stánku, kde na baru jsou příjemní číšníci a barmani? No tak samozřejmě pivo zdarma, klobásky, sejra, nealko pivo. A i svíňu jsme zabili. Ale samozřejmě máme tady prezentaci našich přístrojů a zařízení, které nabízíme. Co je to za přístroje? Jak jsem říkal, pro měření hluku a vibrací, ať už v životním prostředí, v průmyslu, ale i monitorování hluku a vibrací na strojích a strojních zařízení. To znamená, vesměs jsou to přístroje, které měří a analyzují vibrace, hluk. A můžete třeba přijít do restaurace, do baru tohoto typu a měřit tam hluk a vibrace? No můžeme, ale všichni si budou myslet, že jsme naprostí blázni. Protože samozřejmě to provádějí akreditované laboratoře, hygienické stanice a tak dále, které samozřejmě naše zařízení používají. No a kdo tedy, když jsme u toho, používá ještě vaše zařízení? Mimo těch laboratoří státních a hygienických stanic jsou to univerzity, jsou to různé podniky strojírenské výroby, ale jsou to energetické závody, to znamená všude tam, kde chcete identifikovat vibrace, které škodí zařízení nebo které by vám mohly vaši techniku poškodit, kterou provozujete. Brill Care, Vibro a Spectris. To jsou značky, které nějaký čas už působí na českém, respektive československém trhu, tak začneme Spectrisem. No v podstatě Spectris Praha, společnost původně Brill Care SRO, byla založena v České republice v roce 1990, tehdy ještě v Československé republice, jako zástupce společnosti Brill Care. Společnost Brill Care samotná je dánská společnost, která byla založena ve 40. letech. No a společnost Brill Care Vibro byla založena v Poznání později, ale ze dvou částí firmy Brill Care a Schenk, Karl Schenk z Německa. Obě tyhle firmy mají tradici v podstatě 80 letou, ale založení Brill Care Vibro se odehrálo v 90. letech. Pojďme se ještě podívat rychle na váš stánek. Kromě toho, že tady máte pípu, kávovár, spoustu alkoholu, občerstvení, co tady mohou případně návštěvníci a nejen tady, na dalších výstavách, kde vystavujete a v veletrzích, co mohou vidět na vašich stáncích? No tak samozřejmě můžou vidět především naše přístroje, celou škálu přístrojů, ale samozřejmě tam taky můžou vidět nás nebo ostatní zaměstnance společnosti Spectris, kteří jim rádi nabídnou pivínko, párečky, klobásky. A samozřejmě pokud bude mít někdo zájem, což třeba tady na strojírenském veletrhu už nebývá, tak předvedeme i nějaký přístroj v činnosti. Jeden z komfortních našich výmyslů je, že barový pult je prosklen a v něm jsou vystaveny přístroje a zákazníci mají jedinečnou možnost unavení alkoholem spočinout v podstatě na těch jednotlivých vitrínách a přístroje si dokonale prohlédnout. Pánové, pojďme se napít. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Už jsme dostatečně občerstveni, pojďme se tedy ještě podívat na unikátní analyzér Brill & Care při práci, která je přesná na desetiny milimetrů. Na stánku nám bylo víc než příjemně, tak snad ještě pár slov na závěr. Tak my přejeme všem zákazníkům, budoucím i současným, aby nedopadli jako tady náš první zákazník, který tady už s námi sedí od roku 1958. To bylo totiž poprvé, co v Brně Brill & Care vystavovali. Tak zase brzy s výrobky Brill & Care na viděnou.